Tak protože máme třetí karanténu, tak jsem se rozhodla natočit takový demo tutoriál pro učitele na OrgPad. Protože OrgPad je nástroj, který mě hrozně pomáhá v distanční výuce, ale i normálně ve výuce. A tohle je demo video kvůli tomu, že v plánu jsou do budoucna mnohem jako kvalitnější a lepší. Tohle je tak trošku narychlo, protože když jsme jako uprostřed té situace, tak si myslím, že je to lepší nějak než vůbec. A co je vlastně OrgPad? To je taková aplikace v prohlížeči. V tuhle chvíli je úplně zadarmo. A vlastně je to něco trošku na principu myšlenkových a koncepčních map. A s tím ale, že díky tomu, že je to v tom digitálním prostředí, tak to umožňuje mnohem širší ty možnosti tady z těch myšlenkových jako diagramů nebo záznamů vlastně toho přemýšlení, k čemuž to vlastně je jako určený. A vznikají tam, nebo můžete tam vytvářet úplně, já tomu říkám svobodné strukturování. Vlastně takový úplně jako svobodný strukturování toho vašeho přemýšlení, protože každý přemýšlíme jinak a vlastně málo kdo, nebo asi nikdo nepřemýšlí lineárně, jako takhle v linkách, ale máme v mozku všechny ty myšlenky takhle provázané, takže to přesně ten OrgPad se snaží uchopit. Nicméně má to mnoho využití. Já jsem vlastně to začala používat někdy na podzim, jestli v září možná, a od té doby, nebo možná říjnu, já nevím, ale od té doby vlastně vzniklo strašně moc různých věcí a nápadů. A myslím si, že ještě jako jich spoustu vznikne, takže to vám potom taky ukážu. Dobrý na tom je, že je to hodně jednoduchý. Vlastně i ti tvůrci, kteří to vytváří, tak oni chtějí, aby tam bylo co nejméně tlačítek a aby to bylo co nejintuitivnější. Takže pro děti je to úplně super, protože oni opravdu v tom umějí, vlastně teďka už celá moje třída v tom umí jako bez problému pracovat. No a tady to video bude mít dvě takové části, protože ono bude docela dlouhý. A ta první část, tam vlastně vám ukážu, jak se ten OrgPad používá, jaký tam má možnosti a vychytávky. A v té druhé části ukážu jednotlivé ty příklady využití, co jsme vlastně s dětma vytvořili. S tím, že protože to video je dlouhý, tak vlastně ho celý rozdělím, nebo dole v popisu videa budete mít jednotlivé odkazy na časy, pojmenovaný vlastně, co v každém času toho videa je. Takže vy, když na to ťuknete, tak budete si moct skočit rovnou na to, co vás zajímá a nebudete muset poslouchat celý to video. Tak jo, takže já vám to ukážu, akorát, že jsem to nenahrávala na Full HD obrazovku, ale na s jiným rozlišením prostě. Takže to si myslím, že se dá schrost. No. Takže jako první, pokud vy si chcete udělat účet v OrgPadu, tak to uděláte tak, že si najdete stránku orgpad.com a dáte se zaregistrovat. A my se můžete zaregistrovat buď pomocí účtu na Facebooku nebo na Google, anebo se zaregistrovat normálně přes e-mail jiný. To už záleží na vás, co vám víc vyhovuje, ale mně přijde, že to je vždycky jako jednodušší, když se zaregistrujete přes ten existující účet, protože to je rychlejší a jednodušší. I do budoucna. Protože mě už se teďka prohlížeč pamatuje přihlašovací údaje, tak už mi to tam skočilo, vy to tam normálně naťukáte, ono se to zapamatuje a příště už vám to tam taky takhle skočí. Když budete chtít vytvořit novou takzvanou OrgPage, tak si můžete kliknout buď sem na tohle to zelený tady, anebo tady nahoře. Já vždycky používám tohle. No a teďka vy si tady můžete už rovnou zadat název vaší OrgPage, popis a tagy. Ten název nebo vůbec všecko, co tady je, tak můžete napsat až někdy později, když třeba potřebujete honem tvořit a nemáte na tohle čas, tak to můžete normálně zavřít a můžete už začít tvořit. Vždycky se k tomu dá vrátit, takže to je celkem jedno. Do toho popisu, nebo takhle, titulek a popis je celkem jasný, ten popis vlastně se zobrazí při kliknutí, když vlastně se klikne v té OrgPage tady na ten název nebo na tu tuštičku, tak se zobrazí, ale když třeba ji sdílíte na Facebooku nebo někde, tak se zobrazí ještě i tam. A ty tagy ty slouží k tomu, aby se dala ta OrgPage dobře najít na internetu nebo v OrgPadu. Tak. No, vy vidíte, že to prostředí v OrgPadu je
v angličtině. Je hodně brzo v plánu i český prostředí, ale třeba děti s tím anglickým nemají vůbec problémy. A vlastně kamkoliv najdete, tak ono vám to vždycky našeptne, co to jako je, k čemu to slouží a co s tím máte dělat. Což je i tady uprostřed, takže já udělám dvojklik, abych vytvořila první jednotku, což jsem udělala. A hnedka do ní můžu napsat nějaký název, třeba jídlo, mám hlad. No, ještě bych se musela strefit, že jo? Jídlo. Já jsem vždycky nervózní, když někdo kouká, jak píšu a dělám chyby. Prostě, no, tady no. Jídlo. Tak. Tady do té části pod tím můžete psát svůj vlastní text. A vlastně vidíte, že ho můžete upravovat podobně jako v každém textovém editoru. Můžete tam dát bold, italic, všechny tyhle ty věci, barvičky a tak. Teď je to fakt hezký, jako, no, a tak dále. Můžete tam dávat samozřejmě odrážky, čísla, různý styly nadpisů a tak. Tady ten textový editor teďka prochází obrovskou změnou nebo nějakým vývojem. V tuhle chvíli není úplně perfektní, mě to fakt bolí oči, já tam se tu se smazat. Vlastně v tuhleto chvíli je tam spoustu věcí, co nefunguje úplně jako dobře, ale brzo to bude udělaný líp a bude to fakt dobrý. Vidíte tady potom ještě nějaké další věci, které vám ukážu později, a potom ještě tady to dole. Tady vlastně vy můžete přidávat další stránky v té jednotlivé buňce a vytvořit tak vlastně takovou knížku. Takže já, když si tady naklikám, tak mě vlastně vzniklo několik stránek a já vlastně vidím, kolik jich tam je pomocí tady těch puntíků dole. A pomocí nich můžu i procházet tou knížkou, nebo tady pomocí těch šipek. A pokud bych je chtěla smazat, tak normálně tím mínuskem tady je smažu. Co tam je ještě dalšího, je, což jsem si o to objednala u Workpadu, že když třeba máte stránky dvě a chtěli byste je přehodit, tak vlastně když ťuknete na shift, když zmáčknete shift a ťuknete na tu šipku, tak se vám ta stránka přehodí. A teď ji mám jako první. Což jako mně se to docela často hodí, no, když dělám víc stránek, takže prozrazuju tady to. Teďka jsem klikla vedle a ta buňka se zavřela. Když na ní vlastně takhle kliknu, tak se zase otevře k těm úpravám. Tady nahoře vidíte takovou plovoucí takový panílek a ten slouží k několika věcem. Jedna věc je propojování víc buněk, takže já když udělám další buňku tady vedle, tak to můžu takhle spojit pomocí tyhle zelené šipky. Já na ní kliknu a táhnu a pustím to na té druhé buňce a ono se mi to spojí. Já můžu ale udělat další buňku i tím, že já vlastně vezmu tu zelenou šipku a táhnu a pustím ji do plochy a vlastně mi vznikne další buňka. Když do ní ťuknu, tak zase si to tam můžu opravit. Co bych tam takhle mohla napsat? Jahody třeba. Jahody. No a co tady je dalšího? Další, tady máme tady ty dvě Ačka a ty vlastně slouží k tomu, aby se dal upravit styl té buňky. Když na to ťuknu, tak vidíte tady různé barvy a různé velikosti toho písma. Tak. Takže teď jsem se to upravila, tady to bych třeba chtěla mít větší zase a tak dále. Takhle stejně můžu upravovat i ty spoje, když na to ťuknu. Tak tady si vlastně můžu upravit tloušťku té šipky a styl té šipky a barvu a tak dále, ale můžu ji i otočit směr té šipky tady tímhle s tím tlačítkem, což je taky praktický. Co tam je ještě? Ještě tam je ten koš, ten vlastně tím se vymaže, ta buňka a tady tím se vrátí. Ale pozor, Orkpad zatím nemá historii, takže dávajte si velký pozor na to, když něco smažete, protože potom se teda blbě vrátit zpátky. Oni ji časem přidají, ale v tuhle chvíli ještě moc nefunguje. Takže ono, já když bych tohle smazala, a něco udělala, tak mi zmizí vlastně ta možnost si to vrátit zpátky, takže na to si dávejte pozor.
Časem tam bude i Ctrl Z a takovýhle. No, co bychom tam měli dál? Jo, ještě vlastně tady vidíte nahoře tohle ten panel. Já když si tam znova udělám nějaký buňky, aby to bylo takový jako lepší příklad, třeba jsem tam měla ty jahody, tak já vlastně můžu, teď jste vlastně viděli, že jsem vytvářela ty nové buňky, že jsou všechny modrý a že mají vlastně všechny tu střední velikost. A je to tím, že je to nastavený tady v tom globálním stylu nahoře. A já ho můžu změnit, můžu si tam dát, já třeba nejradši tady tu zelenou, to mě hrozně líbí, v kombinaci třeba s tuhle fialovou. A chtěla bych, aby všechny ty buňky měly velký písmenka, aby všechny šipky měly tlusté šipky a takovýhle. A vlastně teďka jsem si to nastavila a když budu vytvářet nový, tak už mě budou vznikat prostě nový buňky v tomhletom stylu, stejně taky ty šipky, ty spoje. Jo. No. Ještě můžu jednoduše si měnit styly, a to pomocí kláves Ctrl a Shift. Já například, když bych chtěla pokračovat v tvoření a chtěla bych, aby všechny buňky měly tohle ten styl, tímto menší písmo a to modrý, protože teďka tady mám to zelený a to velký, tak já vlastně zmáčknu Ctrl a počkám si, až mi vyjede tenhle ten panílek nahoře. A teďka držím Ctrl a ťuknu na ty Ačka. A vidíte tady nahoře, že se mi to změnilo na ten styl, který mám tady. A když budu pokračovat dál, tak vlastně se mi už budou vytvářet ty buňky v tom stylu, který mám nastavený. Ale můžu taky, když bych chtěla naopak ten styl, který mám tady, hodit na tuhle tu linku, na tuhle tu buňku, tak zmášnu Shift a udělám to samé a vidíte, že se mi teďka to přehodilo zase v obráceně. A já tohle to používám ze začátku, když jsem se to dozvěděla, že to tady je, tak jsem si myslela, že mi to k ničemu není, ale vlastně teďka to používám jako pořád, že málo kdy jdu sem teďka. Další věc, kterou bych vám chtěla ukázat, je velmi atraktivní záležitost, zejména pro děti, ale samozřejmě i pro nás. A nejenom atraktivní, ale velmi praktická, a to je vkládání souborů. Do Orkvedu můžete dávat úplně jako všechny možné druhy souborů. A mnohé z nich můžou fungovat i přímo vlastně v tom. Já tady mám připravený nějaký obrázky v počítači, ale nejdřív vám ukážu, jak se dodávají obrázky z internetu, protože to používám asi častějc a děti to budou používat hodně rádi. A to se dělá vlastně tak, že já když si najdu na internetu nějaký obrázek. Ne. Tak co je na Orkvedu super, je, že vy nemusíte nikde nic stahovat a ukládat a potom to hledat v počítači. A tak prostě si ten obrázek otevřete, to je ten zonarca mrňavej, jaká se z nějaký, tak. A teďka já si na něj zase jenom kliknu, táhnu si tady do té záložky a pustím to do té buňky a voilà, je to tam. A děti tohle z toho budou mít fakt rádi a budou dělat hodně obrázkový Orkvejč, to vám potom ukážu. Vidíte teďka, že já dělám to, já už to dělám automaticky, že si ten obrázek zmenším tady za tyhle ty rožky. A vidíte, že to není zatím ještě perfektní a to je přesně to, na čem se teďka pracuje. Vývojáři na tom pracují teďka, nevím, kdy spějí, pořád. Takže tak, a ještě vám chci ukázat, že se to dá udělat, počkejte, když bychom tam dali třeba food. Já většinou hledám v angličtině, je to lepší. Oho, tohle ten je dobrý. Ještě se teda udělá tak, že já když táhnu ten obrázek do té Orkpage a pustím ho do plochy jenom, tak ona se mi vytvoří nová buňka s tím obrázkem. To je takový docela šikovný, protože když třeba potom natahuju víc obrázku najednou, což vám za chvilku ukážu, tak já vlastně můžu potom, teď mi to tady nejde to, jo. Tak já vlastně potom můžu, nemusím řešit prostě ty buňky, fakt jakoby ta práce v tom je strašně taková easy, taková příjemná. Jo, takže to jsem, jo, a ještě chci vám ukázat takovou vychytávku, kterou určitě využijete, a to je to, že když za to slovo napíšete do Google GIF, tak vám to najde animace a ty tam fungujou v Orkvedu dobře. A dá se to potom právě na nějaký výukový materiály nebo vůbec prostě hrozně dobře využít. A je lepší asi v angličtině vždycky něco najít.
Počkej, tak třeba... No, třeba tohle. Tak a já to tam teďka zase natáhnu. A dám se třeba do tyhle ty buňky a mám tam teďka tančící takos. Tak. Stejně tak to zase můžu pustit ten do té plochy a tak. No. Přetahování souborů z počítače. Buď to můžu udělat tak, že tady mám připraveny nějaký soubory, tady mám nějaký obrázky a buď to můžu udělat tak, že já je všechny označím, teď jsem značila Ctrl A, což mimochodem je super klávesová zkratka, pokud ji znáte, tak nedělám z vás blbce, jo? Pokud ji, jako vím, že spoustu lidí nezná a je hodně praktická, takže Ctrl A. A zase natáhnu to do plochy, to je teďka to, o čem jsem mluvila, natáhnu to do plochy a chvilku si počkám. A ono se mi vytvoří, teďka koukám, že natáhnu 12 obrázků, takže 12 různých buněk s obrázkama. Když se mi to tam natáhne, oni jsou trošku větší, tak. No a teďka vidíte, že to tady všechno mám, všechno to má svoji vlastní buňku, ale jsou přes sebe a já když ťuknu, tak oni se mi to takhle krásně, inteligentně rozloží. Aha. Což třeba, když jsem vytvářela kimovku pro děti, tak jsem to měla hotový během asi 3 minut, takhle. Což je hrozně dobrý. Takže se mi vytvořilo... Teďka vlastně, když na to ťuknu, tak já si tam můžu napsat prostě ty jednotlivé nadpisy a tak. No. No, a to je asi jo. A ještě jsem vám chtěla ukázat, když už jsem teda u toho, že takhle můžu natahovat i jiný soubory, nejenom obrázky. Mám tady připravený vzorky nějakých, jakoby, no. Čekajte, tak. Vzorky jako prezentaci, zvuk, textový editor, PDF-ko, video a tak. A já to můžu udělat úplně stejně. A nebo samozřejmě to můžu zase po jednom šoupat do těch buněk, který už tam mám připravený. A teďka vlastně já to tady mám, můžu si to tady napsat. A můžu potom vlastně ty soubory otevřít takhle. Jo, teď jsem klikla blbě. Jo, a ono se mi to stahuje, zrovna tohle to se mi stahuje a tohle to se mi otevře tady vedle. Tady zase prezentace se mi stahuje a zvuk se mi otevře. Jo, to jsem nahrávala dětem nějaký na angličtinu. A tady zase video se mi taky otevře zvlášť. No. Tak to já si všechno dám pryč. Takže takhle vidíte, jak je to jednoduchý. Já když si otevřu tady vlevo nahoře to menu, tak já tady vidím několik možností, nebo prostě několik položek. Mám tady i files a images, to jsou soubory a obrázky. A když se na to kouknu, tak já vlastně vidím, který už obrázky tady mám nahraný v té org page. A mám tady napsaný used images, protože to jsou všechny použité obrázky. Já kdybych nějaký vyhodila, nějaký ty buňky, když bych vyhodila, tak vidíte, že oni mi skáčou do unused, ale furt tam jsou. To znamená, že já, když bych si třeba něco omylem takhle smazala a říkala si, ježkujuči, kde jsem ten obrázek našla, tak vlastně on mi tady zůstane. Stejně tak je to i s těma souborama. Když jdu sem, tak vlastně tady mám ty použitý, tady teďka jsem před chvilkou jeden smazala a tak dále, takže... A sem vlastně můžete i rovnou i nahrávat, když bych já chtěla sem nauploadovat nějaký obrázky, tak zase můžu prostě si to označit, dát upload nebo otevřít tady, ono se to tam nahraje. Když bych si sem nahrála náhodou soubory jiný než obrázky, tak ono se mi to automaticky hodí do souborů. To tady neuvidíte. Tady do toho vlastně by se mi to nahrálo. Já to nebudu ukazovat, aby to nebylo zas moc dlouhý, to asi chápete. Tak jo. K tomuhle je ještě důležitý dodat, že se sem dají vkládat i videa z internetu, nejlépe z YouTube, anebo třeba z Facebooku je nejlepší, když sem dáváte přes embed. Když dáte share, tak vlastně vám to nabídne embed, takový dvě hranatý závorky a tam, když se to nakopírovat, tak přesto to jde taky, což vám taky ukážu. A z YouTube je to vlastně nejlepší, když já si tady dám YouTube a dám tam nějaký random video. Já nevím, třeba tady to vypadá jako nějaká dobrá hudba, tak si asi tady dám. Okopíruji si ten link, Ctrl C, jdu sem zpátky a teďka si kliknu na tohle, na to Insert Media
nebo Edit Media. A normálně to se jenom Ctrl V vložím. A to video se mi tady hnedka zobrazí. A můžu si ho v té org page i rovnou pustit. A dobrý je, že tady nefungují reklamy. To je dobrý. Což jsem využila právě, když jsem potřebovala někde pouštět nějaký video jako do pozadí, jako hudbu nějakou, tak jsem si to dala do Orgpadu a pouštěla jsem to z mobilu v Orgpadu, abych tam neměla reklamy, takže to je taková dobrá vychytávka. Z toho Facebooku vám to nakonec neukážu, protože bych tím ukázala spoustu svých osobních informací, takže to, co jsem říkala předtím, vám pomůže. Prostě když dáte na Facebooku ten dialog share, a už mi napadlo, jak bych to mohla udělat. Což čímž vám ukážu další funkci Orgpadu rovnou teďka, ale potom ještě jsem o ní chtěla mluvit zvlášť. Tady si najdu nějaký video, třeba tady, jo. A přes výstřižek já můžu, což je zkrátka okna, Windows, Shift a S, pokud máte Windows 10. Já si teďka tady okopčím jenom tu část toho Facebooku. Ctrl V a dám si to sem do toho. Tady dole, tady když kliknete na to share, tak vám vyjede tahle ta nabídka. Teď jsem zase tam najela na něco blbě. Tahle ta nabídka. Vy když děláte tady embed, tak si ho potom okopírujete. Já tady mám teďka nějaký video, já si to okopíruju, dám copy code. A potom udělám tohle. V té buňce já si najdu zase na tohle, ale dám tady embed a dám tam ten kód, Ctrl V. A teďka tam mám to video z toho YouTube a můžu si ho tam rovnou pustit. Takže to je velmi praktické, protože já třeba nacházím na Facebooku, teda jsem říkala YouTube, z Facebooku spoustu videí, které se mi hodí do výuky nebo prostě na ukázání dětem, ale právě, že přes ten link normální to nefungovalo. Vy samozřejmě můžete vkládat i odkazy na různé webové stránky. A dělá se to tak, že vlastně materituje ty tlačítka a dělá se to přes tohle. Vy potřebujete si nejdřív dát do Ctrl-C, do schránky nějaký odkaz. Takže já bych třeba chtěla, aby tady pod tím slovem hlad byl nějaký odkaz na webovku, tak já si tady teďka najdu něco na téma hlad. No super, vyjela mi Wikipedie, ideální jako příklad, takže já si to teďka skopíruju. Označím si teďka to slovo hlad a dám tam tohle. Ctrl V, OK. A teďka se mi to označilo. A aby vlastně to slovo bylo klikatelné, tak já potřebuju vyjet z té buňky odznačitý, takhle, když jsem klikla vedle. A teďka, když na to ťuknu, tak se mi to tady otevře. Teďka se pracuje na tom, že ve chvíli, kdy vy tam takhle dáte ten hyperlink, tak, nebo ten odkaz, tak vlastně se z něho stane už klikatelný ten hyperlink. A teďka to tam zatím ještě není, ale brzo to tam bude, takže to bude o krok méně, když tak. Vy můžete pomocí Ctrl-C, Ctrl-V do Orgpadu vkládat i celý texty a ono by se vám to mělo automaticky, ono to teda je tak jako různě, jak kde, jo. Ale třeba když kopíruju nějaký texty z textového editoru, tak já si třeba můžu díky tomu udělat jednoduše buňky nebo nadpisy těch buňek. A třeba když já tady teďka okopíruju tohle a dám Ctrl-C a jenom teďka vlastně do té plochy jenom dám Ctrl-V, tak vidíte, co se stane. Jo, a vlastně mě se tady udělá automaticky nadpis a ten text a vlastně tady v tom mám zase ty klikatelné jednotlivé odkazy, takže to je jako docela takový pro lenochy ideál. Co se vám ještě bude hodně hodit, je znát různý klávesové zkratky a takové vychytávky, které nejsou úplně nutné, ale ve chvíli, kdy je znáte, tak vám strašně usnadní práci v Orgpadu. Jedna je vlastně hromadné označování a to je s shiftem. Když držíte shift a táhnete myší, tak můžete vlastně označit několik buněk najednou. To vidíte. A já tady ty buňky můžu třeba všechny najednou smazat tady tím košem. A nebo můžu
označit třeba nějakou část a potom si rozmyslím, že bych ještě chtěla označit tady z druhé strany nějakou část. Tak já zmáčknu Ctrl a Shift, dohromady to držím a vytvořím si vlastně další rámeček, který mi označí prostě nějaký buňky. A potom, když bych třeba chtěla ještě přidat jenom jednu, tak stačí s kontrolem, zmáčknu kontrol a vlastně můžu takhle po jednom vybírat a ty ostatní mi zůstanou, ty jsou mám klikla na link. Prostě se mi to označí tak, jak já chci. Když mám všechny označení, můžu nejenom mazat, ale můžu i upravovat styl. Takže já když označím třeba tady to všechno, tak mě to teďka tady vyskočilo takovýhle okýnko. A když na to ťuknu, tak já si tady řeknu, že všechny tohle, co mám označený, tak bych třeba chtěla mít fialový a chtěla bych, aby všechno bylo mrňavý nebo velký. Tak. A vidíte, že se mi to všechno změnilo najednou. To jsou věci, které jsou hodně užitečné. Doufám, že jsem na nic jako zásadního nezapomněla. Potom je ještě dobrý znát, že když zmáčknete klávesu F11, tak se vám udělá takovýhle zobrazení. Což třeba při distanční výuce jsem docela často využívala, protože třeba děti na to neviděly, když to bylo menší. A vlastně takhle jsem si to mohla zvětšit. Takže zase F11. Jo, a ještě další věc je, co jsem vlastně měla vysvětlit na začátku a neudělala jsem to, je vůbec, jak se tady pohybujeme, ale vy jste to asi už odpozorovali, že já vlastně, jak táhnu za plochu myší, když držím a prostě táhnu, tak se pohybuju po stránce a normálně kolečky myši scrolluju a nemusím přitom držet kontrol, což potom člověka trochu rozmazlí a všude jinde to očekává. No. A vlastně těma jednotlivýma buňkama šoupáte zase kliknout a táhnout a vlastně, když byste chtěli přemístit víc těch buněk najednou, tak zase označíte a můžete je takhle se přemisťovat. Když tam máte spoje, tak vlastně to můžete přemístit a ty spoje vám tam zůstanou, potom se to můžete různě tak jako upravit, jak potřebujete. No. Co se vám ještě bude hodit, je vytváření prezentací, protože někdy vlastně budete chtít dětem poslat orgpage, kterou nechcete, aby upravovali, ale zase chcete, aby tam bylo všechno vidět. A vlastně, když sdílíte orgpage bez prezentace, tak se vždycky sdílí se zavřenýma buňkama. Takže abyste to vlastně mohli mít otevřený, ty buňky, tak si můžete vytvořit tu prezentaci. To se dělá tady. Dám create a presentation a teďka vy už vlastně vidíte, že ono mi to tady udělalo zeleně, ty buňky, které už jsou otevřeny. Oni zrovna ty s těma obrázkama jsou teďka na to takový nepraktické, já budu pracovat hlavně tady s těmahle, nebo bez těch nadpisů. Já když bych vlastně teďka klikla na některý, když bych je schovala vlastně tady tou šipčičkou modrou, co jsem taky neukázala, je to hodně, tak oni vlastně mi tady z toho zmizejí. Když na ně ťuknu, tak se mi zase přidají do té prezentace. Potom je důležitý vědět, že potom tady máme ještě tuhletu kameru. A to já vlastně můžu zaměřit některé ty buňky, aniž by nutně byly otevřený. A nebo se nima můžu označit hranice, tý org page, vlastně tý mapy, aby se mi potom zobrazila celá ta prezentace. Protože v současnosti to funguje někde tak, že když to neuděláte, tak ona se vám zobrazí jako hodně přiblížená, musíte se oddálit. No a potom, aby se ta prezentace uložila, tak jenom dám tady back. A teď už ji mám hotovou. Takže já, když dám tady read a present, tak vlastně vidím tu prezentaci, jak se zobrazí člověku, který mu pošlu link na prezentaci. Nebo když ji budu někde sdílet. Escapem vyjedu z té prezentace. Já vám ještě ukážu, jak vypadá prezentace, když bych zavřela ty jednotlivé buňky, jak jsem ukazovala. Tak. A teďka vlastně se mi to zase tímhle uloží a když dám prezent, tak vidíte, že jsou zavřený. Ale zase ten člověk, který tu prezentaci prohlíží, si je může otevřít. Tak a teďka, jak se sdílí
v Orgpedu, nebo jak sdílíte svoje Orgpage a i ty prezentace. Buď to můžete dělat tady přes tohle to share nahoře. Jo, vidíte. Tak tady dáme, mi to teďka říká, že to, než to budu sdílet, tak mi to ještě totiž asi nikdy nestalo tohle. Než to budu sdílet, tak se to musí nějak jmenovat, takže napíšeme hlad. A teďka si tady můžu napsat e-mailovou adresu, se kterou to chci sdílet, vlastně na který je účet nějakého jiného člověka, se kterým to chci sdílet. Já když tam dám třeba sebe, já tam dva účty, napíšu bar, bora. A tady jsem. To je jeden z mých účtů, tak já si to takhle tam můžu dát. A v tuhle chvíli už je to sdílený se mnou. Já už to tam uvidím u sebe. Já můžu nastavit, jestli ten člověk, se kterým to sdílím, to může jenom číst, nebo i editovat. A nebo dokonce, jestli může mít práva to dál sdílet a mazat. S dětma většinou používáme tady ty dvě možnosti, podle toho, co vlastně chci, aby s tím dělali. Pokud chci zrušit sdílení, zase dám tady koš a je to pryč. Potom, tady, když kliknete na ty links, tak tady můžete sdílet buď link na tu org page, stačí, když zmáčknete tady to copy, a nebo pokud chcete, aby vlastně ten člověk, který dostane ten link, aby mu to začalo tou prezentací, kterou jsem se tam vytvořila, tak tady zaškrtnu start with a presentation a dám zase copy, je to jiný link, jo, dívejte se, že je to jiný. A já můžu vlastně ještě zase tomu člověku dát právo buď si tu orpěčce, kterou s ním sdílím, jenom číst, anebo upravovat. A vlastně upravovat ji může i ten, který nemá žádný účet, což je hodně praktický, zvláště když třeba chcete na začátku, aby děti si nemuseli dělat účty, ale třeba byste chtěli dělat něco společně, tak vlastně tady dáte i možnost to editování. A když jim to pošlete, tak oni toto můžou psát, nebo třeba přes Zoom, nebo přes nějakou jinou platformu, kterou používáte. Můžete společně přes sdílení obrazovky tam něco upravovat. Potom taky můžete tu svoji org page publikovat veřejně. A zase buď k editování, nebo k jenom jako k nahlížení. To znamená, že vlastně ona se vám potom zobrazí, když já půjdu na homepage, tady vlastně když kliknu na ten to logo, tak tady jsou vlastně publikovaný org pages a tady vlastně ona by se mezi ně přidala a ostatní by se na ně mohli koukat a tak. Takže pokud máte nějakou práci, která by byla užitečná pro ostatní, tak určitě to můžete udělat. Důležitý je, že vy si můžete vytvořit tým lidí, se kterými budete sdílet třeba svoji třídu, což je hodně užitečný. A dělá se to tady přesto, když čuknete na tu svoji profilovou fotku, když tam budete mít, nebo na to písmeno prostě, tak tady máte Teams, na to si čuknete, Create Team, tady si prostě zadáte jméno té třídy, já nevím, třeba první A, prostě píšu slovem, no to jedno, a třeba, nevím, žáci, tak, Create Team, a teďka tady už si vlastně naklikám ty jednotlivé e-maily těch dětí nebo lidí. A ono se mi to tam uloží. A já potom, když sdílím nějakou org page, což hnedka vám ukážu, můžu to dělat i vlastně, rovno se dostávám k tomu, jak to všechno funguje. Můžu to dělat vlastně i takhle, když to mám na té landing page, tak na té home page jsem chtěla říct, domovský stránce prostě, tak vlastně můžu i tady přes tohle nabídku tady vpravo nahoře si zobrazit možnosti různých úprav. Tady buď si můžu upravit informace, o kterých jsme mluvili na začátku. Tady můžu sdílet a zobrazit si mi stejný okno jako předtím. Tady můžu si kopírovat. A teďka mi zmíním tady ještě jedna. Tam hodně těch obrázků. Tak, už tam je. A tady můžu vlastně vyhazovat. Což se vás vždycky ještě zeptá si jako určitě, což mi teďka nechce. A já jsem byla u těch týmů. Když já tady dám sdílet, tak já vlastně už mám svoji třídu, která se jmenuje Barči třída nebo tak nějak. A viděla jsem, že jsem to tam objevila.
A tady vidíte, že já už jsem si vytvořila týmy děti a učitele a tady mám vlastně ještě nějaký další kolegy, kteří mi třeba pomáhají něco vytvářet nebo se kterýma chci něco sdílet jinýho. Takže to mám usnadněný, že nemusím prostě to tam naklikávat a jenom si na to ťuknu a oni to mají teďka sdílený, což já nechci, takže to zase smažu. Tak, to je to, co se vám bude hodně hodit. Co se vám ještě bude hodně hodit, jak jsem před chvilkou ukazovala, je to kopírování. To kopírování totiž nemusíte dělat jenom u svých orpage, ale u všech ostatních. A vy vidíte, že třeba já, když si vyberu tady nějakou, třeba od Honzy Kršňáka, tady tuhle, teď jsem na ní klikla, já jsem chtěla ukázat toho něco jiného, takže se vrátím zpátky. Doufám. Zpátky. Tak. Tak, já když se na ní najdu a dám vlastně tady tu možnost, tady to menu, tak vidíte, že já nemůžu jí mazat nebo upravovat, protože prostě není moje, ale můžu si ji skopírovat a když na to ťuknu, tak ona se mi objeví nahoře, mezi těma mýma. A už tam je. A teďka já ji otevřu a můžu si s tím dělat úplně, co chci. A to je právě součást filozofie Orpedu, že vlastně chce umožnit sdílení informací, byť je to někdy možná proti trošku jako našemu nějakému uvažování, že si máme chránit svoje know-how a svoji práci a tak, ale tady vlastně se věří tomu, že právě tohle, ta možnost sdílení informací nehladě jako na nějaké vlastní uznání, nebo jak se to řekne česky, jako credits, zásluhy. To je ono. Že vlastně nás může posouvat dopředu. A vidíte teďka, že já když dám tady edit, tak já můžu tu jeho síť si s ní dělat, co chci. Můžu si tady to klidně smazat, když budu chtít a tak dále. A můžu tam dávat obrázky. Můžu taky, ale použít jenom část té sítě. Já teďka vyjedu tady z té, která je už moje, a otevřu si nějakou zase cizí, třeba tady to. Já teďka nemůžu ji upravovat, můžu si jenom prohlížet, protože ji nemám u sebe nakopírovanou, není moje. Ale můžu označit zase s shiftem nebo s kontrolem, anebo kontrol A, můžu si označit celou tu síť, dát kontrol C. A teďka, když půjdu sem a dám třeba novou org page a dám kontrol V, tak to tam celý mám. Pro učitele je ještě super to, že vlastně každá ta stránka má možnost ještě sdílení tady template link. Vlastně, že se vám nazdílí, když třeba si vytvoříte pro děti nějakou šablonu, tak s nima můžete sdílet link tady odsaď. A oni, když ho otevřou, když jim ho pošlete třeba do mailu nebo někam, a oni, když ho otevřou, tak se jim na jejich účtech automaticky už udělá org page s tady s tím, prostě s tou šablonou, se kterou oni můžou dál pracovat. To taky hodně hodí. Ještě jsem tady vynechala v tom šerovacím dialogu tady stop. To je zase ten embed, který jsem používala na Facebooku. A já když ho skopíruju, teďka mám otevřený asi tu tamtu, tak já můžu vlastně celou tu org page, tak jak, takhle jak je, tak funkční vložit do jiný org page. Já když tady vytvořím novou buňku a dám tady zase ten embed, tak já dám Ctrl-V, už to tam mám. A teď vidíte, že se mi tady spouští org page v org page, což je fakt dobrý a děti to mají strašně rádi. A vlastně já pomocí kontrol a scrollování můžu normálně fungovat v té orgpage. Takže já třeba, když mám nějaký materiál, kde mám vložený orgpage v orgpage, tak já můžu teďka, jak jste to jakoby vlastně viděli, tady přes tohle, tak já můžu vlastně si ty jednotlivé stránky takhle dát vedle sebe a můžu mezi nima přeskakovat. Nemusím vlastně mít třeba tady v záložkách a můžu si třeba takhle najet, jo, teďka tady mám, já nevím, plazy, tady mám muchy a tak. Takže to je taky prima.
A teďka to je snad všechno, co jsem chtěla asi k tomu editování říct. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. A teďka bych vám chtěla ukázat nějaký příklady, který jsme s dětma udělali, nebo který jsem udělala i já. A mám je tady připravený. Aha. Tak. Takže příklady. Tady vidíte, tohle je takzvaná otázkovka. Tohle je orgpage, kterou jsem založila na začátku druhého kola distančního vzdělávání. A já jsem tady udělala takový vtipný video, prostě, že... Teď jsem to pauzla ještě, ne? Jo. Zeptejte se mě, na co chcete, a já, když budu chtít, odpovím. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale to je jedno. Prostě jsem tam říkala, že se mě zeptat, na co chtějí, a já, na co budu chtít, odpovím. A oni vlastně mi se mohli psát jednotlivý dotazy, třeba technického rázu, anebo se mě třeba tady někdo zeptal, proč umím tak dobře anglicky, tak jsem mu tam popsala, jak jsem se to naučila. Tady se mě zeptali, proč se jmenuji Baruš Mima na YouTube, na Facebooku. Tak jsem to tady zase jako vysvětlila. A tady vlastně vidíte, že když se mě ptali třeba na něco, co nevěděli si rady s Orgpedem, tak jsem jim tady dávala odkazy na videa, které jsem jim natočila, protože jsem jim udělala sadu tutoriálu. Takže jsem je mohla přímo odkázat na konkrétní video nebo na konkrétní část toho videa. Protože vlastně se tady dá i dát, na YouTube si můžete nastavit, že se vám to přehraje od nějakého času. Takže to bylo docela užitečný. Tady potom mám další, takzvanou kecálku. A to jsem založila teďka, během té třetí vlny. K tomu, že abychom si mohli tak jako víc volně povídat a nezahlcovali tu otázkovku, abychom prostě mohli volně. Zatím to využilo jenom pár dětí, ale vidíte, že to funguje docela jako fajn chat. Tady jsem jim dneska posílala video, jak sněží a tak. Takže to je taky fajn. Tady mám zase příklad, kdy jsme měli první hodinu třídnickou teďka během té třetí karantény, tak mně přišla ta třídnická hodina taková hodně obsáhla a říkala jsem si, tyjo, to oni si v tom úplně ztratějí. Takže jsem potom udělala takovouhle orpage. Každá barva je jiný téma, co jsme vlastně probírali, projektují vyučování, tady Lucka jako asistentka v pátek a tak dále. A vlastně, co jsme si všechno řekli, aby to měli na jednom místě. Tady je stránka, kde jsem vlastně dala taky všechno na jedno místo a potom vlastně i oni dostali instrukci, jestli to mají dát tady nahoru do té lišty, prostě do záložek. A tady mají vlastně harmonogram, rozpis jednotlivých předmětů a časů. Tady vlastně jsem si udělala takový rozpis na rozhovory se mnou nebo na individuální konzultace na projekty. Já jsem vlastně potřebovala, aby oni se zapisovali do nějakého harmonogramu. A říkala jsem se, no jako všechny takový ty, já teďka nevím, jak se to jmenuje, ale jak když třeba se domluváte na nějaký schůzce, tak si tam lidi píšou, že jo, kdy můžou, tak jsem si říkala, no to je další jako prostředí, teďka oni, to bude pro ně složitý, já jsem říkala, no tak já to jako můžu udělat v Orgpedu. A udělala jsem to takhle, tady to je vlastně zapisování se na individuální konzultace se mnou, tady si to můžou vždycky rozkliknout, napíšou tam svoje jméno, tady mají nějaký ode mě instrukce. A tady zase mám na ty projekty, takže tam mám takovou duhu. Takže tady zase vidíte, už jsou tam skoro všichni, už je to všechno zaplněné, protože vlastně, když je na té buňce stín, tak to znamená, že tam něco vevnitř je. A takže to je vlastně jako hrozně jednoduchý, hrozně praktický. A je to i hezký. Tak, co tady mám ještě za příklady? Jo, to jsem už měla. Jo, tohle je taková moje jedna z prvních věcí, co jsem vytvořila v Orgpedu. Je to vlastně součást konceptu bran do poznávání světa, který jsem nějak vytvořila v rámci projektového vyučování, nebo pro vyučování, v projektovém vyučování, což je předmět u nás na škole. A já bych asi to vysvětlovala hodně dlouho, co to vlastně je, takže to si můžete potom, protože to je veřejný a je to vlastně hodně nahoře v těch veřejných orgpages, takže to můžete když tak potom tady přečíst v popisu,
Stejně, já už jsem ten koncept zase přepracovala, ale vlastně tady je to dělený barevně tematicky, tady vlastně je zase embedovaná orgpage, kde jsou rozepsané jednotlivý témata nebo jednotlivý aktivity. V tom je to ještě specifikovaný a vlastně podle těch aktivit děti si mohly zvolit, co by chtěly dělat a v rámci jakého okruhu vlastně tom tématu. Tady vidíte takhle, to si můžete prohlídnout potom. Tady jste zase ukázka nějaký práce během online výuky. To bylo v projektovém vyučování, jsme pracovali s tou čokoládou, tady bylo video Lidka, bylo dobrý, že vlastně jsme si to mohli pouštět přímo v té orgpage a pauznout a hnedka psát ty. Vlastně ono to jede, i když píšete, což je prima, že vlastně, a teďka jo, když to jede, tak já si můžu vlastně během toho psát. Na čokoládu a cukrovinky. Teď doufám, že vám to nevypálilo uši, že si můžu vlastně během toho psát poznámky. No a co je samozřejmě skvělý, je tady to, že my tady máme vloženou interaktivní tuhletu záležitost Google Street View a můžeme se přímo v orgpage takhle procházet Kutnou horou a podívat se, kde byla dřív továrna Lidka a tak. A to se dělá tak, že vy si musíte najet na Google Maps, jo, třeba tady něco je, tak vezmu si tady toho pajduláka, mrsknu to někam tady a teďka já dám tady ty tři tečky, dám sdílet, dám vložení mapy a tady dám kopírovat HTML. A teďka jdu zpátky, vytvořím si třeba tady takhle buničku a zase jdu na ten embed, dám to tam, dám OK a už to tam máme. A můžeme si procházet po Kutné hoře nebo kdekoliv jinde. A takhle jsme vlastně pracovali. Tady jsme si psali nějaké otázky, nějaké naše hypotézy a tak dále. Tady jsme měli zadané nějaké zadání. Tady jsme vytvářeli potom časovou osu a tak. A to vlastně jsem to sdílela přes Zoom, přes sdílení obrazovky a vlastně jsme se, to vzniklo asi během 3 vyučovacích hodin. No a tady stojí taky čokoláda, to jsem si zvala na Zoom majitele čokoládovny a čokoládového muzea tady u nás v Kutné hoře. A jako přípravu na něj jsme si udělali tuhle tu taky otázkovku, kam děti si psali, vlastně tam psali, na co by se ho chtěli zeptat. Já jsem tady tu orgpage s ním i sdílela, aby se na to mohl připravit, aby se na to mohl podívat. Jo, tady jsme se podepisovali vlastně do toho. Vzniklo spoustu otázek a fakt na všechny snad se dostalo, takže to bylo fajn a bylo jich potom ještě mnohem víc. To je vlastně příklad toho, jak se dá využít hromadného upravování jednoho dokumentu. No a tohle to je brainstorming. To vlastně je ta změna, kterou jsem udělala potom od těch brán poznávání světa. Že vlastně na začátku nějakého nového měsíčního tématu, který máme v projektovém vyučování, tak si děláme společný brainstorming. Tohle to vzniklo tak, že my jsme to ještě v prezenční výuce, a dá se to úplně stejně a budeme to dělat i v té distanční pravděpodobně, bohužel. To jsme si sdíleli na stěnu a já jsem dětem řekla, všecko, co vás napadne k tématu telefon, tak prostě mi to vykřikněte a já to tam napíšu. A oni to sypali, já jsem to psala. A oni si vlastně díky tomu, že to viděli na té stěně, zkontrolovali, jestli jsem na ně nezapomněla. A měli jsme na to asi 5 minut, takže tohle to vzniklo během 5 minut. A je to fakt dobrý a oni s tím vlastně můžou dál nějakým způsobem pracovat. Já to tady mám i ukázaný, když já jsem si vlastně dělala pro sebe v rámci přípravy na to téma. Jsem si dělala takovouhle orgpage na téma mobil, vlastně podobným stylu, na téma telefon a komunikace podobným stylu jako ta čokoláda, s tím, že jsem nevyplňovala ty vnitřky. Tam v té čokoládě bylo strašně moc jako ještě věcí, hrozný práce. A já jsem potom si vzala ten jejich brainstorming a začala jsem zapracovávat ty jednotlivý témata z toho jejich brainstormingu do té svý sítě nebo do té svý orgpage, abych jim to chtěla potom i ukázat, že vlastně tu jejich práci beru vážně a že se s tím takhle taky nějak hraju nebo že to zpracovávám, protože oni měli spoustu nápadů, které mě nenapadly, jako třeba dráhy v mozku nebo přátelství a takový, to mi přišlo jako hrozně dobrý příklady, takže jsem s nima začala taky takhle pracovat.
Tady zase to je příklad společní práce v jedné orgpage ve třídě. Tady vlastně byly děti rozděleny do 4 skupin. Každá ta skupinka měla tady přesně instrukce, co mají vlastně dělat. Tady ještě vlastně obecné instrukce a oni vlastně potom pracovali, měli na to asi půl hodinky. A potom jsme si to na konci promítli na dataprojektorem na stěnu a reflektovali to. No, tohle to jsem vytvořila takový přehled toho, co se dá všechno v OrgPedu dělat pro děti. Ten přehled je samozřejmě takový hodně jako zjednodušený, ale dala jsem ho i veřejně a můžete si ho projít na OrgPedu, jmenuje se to takhle, takže si to tam můžete najít a můžete si to pročíst do každé vlastně té buňky. Já jsem potom, nebo ještě ne do každé, ale když už teda něco mám, tak já tam vkládám příklad svý, nějaký příklad svý vlastní práce. Proč to tady mám všechno vysvětlené v tom popisu, to si můžete vlastně přečíst. Tohle z toho mimochodem máme vytištěný ve třídě a vytištěný na nástěnku. K čímž se dostávám ještě k něčemu, co jsem si právě říkala, že během toho, co vám budu ukazovat jednotlivý orgpage, tak vám ještě ukážu nějaké další vychytávky. A to je tisk. Tisk můžete dělat tak, že zmáčknete Ctrl P. Normálně, když to mám takhle, tak dám Ctrl P. A tady si dám do PDF. A tady si můžu potom nastavit, jak to má vypadat. Tady, když tam další nastavení, tak já bych chtěla, aby tam byla i ta grafika na pozadí. Tady si vlastně můžu zmenšit tu věc a tak dále. Ale ještě, když já zmáčknu F11, anebo ještě vlastně se dá tady napsat do URL řádku, když napíšete screenshot, ještě tam se vidí otazník, screenshot rovná se true, už to tam skočilo, a dám enter. A dám ještě F11. Tak mi to udělá tohle to úplně bez jakýchkoliv dalších věcí okolo. A dám Ctrl P. A zase se tady nastavím a dám uložit. Ještě se tady můžu vlastně zmizet někde, už jsem to zase zapomněla, kde to je. Jo, tady zahlaví a zápatí. A dám uložit, tak si to potom můžu vytisknout. A v tiskárně potom si já to můžu dát vytisknout jako plakát. A můžu si třeba to udělat na 4 velký, prostě nebo na 4 papíry a slepit to izolepou a mám to jako veliký. OrgPed samozřejmě vloží časem i možnost exportu a nebudete to muset dělat takhle složitě, ale určitě se hodí i tenhle ten způsob jako vědět, dokud to tam není. Tak jo, to asi všechno, jdeme dál. No a tady tohle to jsme dělali v češtině, slovotvorný hnízdo, na téma smác, nebo na téma na slovo smáce. Dělali jsme to zase přes Zoom, přes dělení obrazovky, potom jsme tady na konci hodiny ze zábavy si tady dali pár obrázků jen tak. Tady zase jsme hráli v angličtině nesmyslné věty, dali jsme si tady, co jsme se učili předtím, zájmena. A vlastně ta stavba té věty je takhle jako seřazená. V každém tom slově je překlad. A potom vlastně jsme mohli náhodně skládat věty, které nedávaly smysl. Že? Když dáte třeba I am killing a toilet, tak to samozřejmě děti hrozně baví. Tenhle to je takový příklad, který mám hrozně ráda, protože to jsme v angličtině. Se učili slovesa a já jsem potom dala dětem za úkol, aby ty slovesa předvedly. Já jsem si potom z nahraného videa ze Zoomu udělala gify a ty jsem vložila do této orpage, takže to vypadá takhle cool. A tady k tomu vám určitě doporučuji program Format Factory. Já jsem to dělala přes jinej, ale teď už to dělám jednodušejc. Já ho mám tady stažený a ten Format Factory má totiž hrozně, ono existuje určitě spoustu dalších jako softwarů, ale tady ten teďka používám a tady vlastně, když dám screen record, tak já si můžu velice snadno nahrát jenom nějakou část prostě té obrazovky. Ono se mi to hnedka uloží a potom přes online GIF converter si z toho můžu udělat GIF a stáhnout si to a dát si to do tohohle. Takže tak to dělám teďka. Tak, tady to je zase příklad angličtina,
Hráli jsme Simon Says, tady vlastně z těch předchozích, z té předchozí aktivity jsme vzali slovesa a doplnili jsme to o nějaký, co je bavili. Zase v tom vevnitř jsou ty překlady, které tam můžou klidně být nebo nebejt. A oni vlastně na to se koukali a tvořili věty. Předváděli jsme prostě ty aktivity a tak. Tady vlastně jsem si vložila obrázek ze Zoomu z whiteboard, z bílé tabule, co jsem tam psala, ty jednotlivý časování slovesa být. Tady máme tresty od Simona. Jestli tu hru neznáte, tak si to vygooglete. A tak, takže to bylo taky hodně praktický. Dobrý bylo, že třeba my jsme na začátku, já jsem ty slovesa měla takhle jako na straně a říkala jsem jim prostě tak, co znáte, tak mi říkejte, co, a oni vlastně co přeložili, tak já jsem takhle jako dávala prostě na stranu, když se strefím. Takže takhle se dá různě používat. A to je zase v angličtině, jsme před Vánocema posílali vzkazy dětem do Ameriky a do Austrálie a já jsem vlastně potom z toho udělala takovouhle prezentaci z těch našich vzkazů a těch jejich odpovědí a tady vlastně jsem do toho napsala přepisy a překlady pro ty děti. A je to takový pohodlný, že vlastně to mám všechno na jednom místě, nemusím, prostě vypadá to dobře, mám tam všechno, je to fakt praktický, no. Tady zase mám, to jsme dělali s prvním trojročím, první až třetí třída na angličtině o distančce, kreslila jsem obrázky na whiteboard v Zoomu, přes výstřižek zase ten okna, Shift a S, jsem si udělala výstřižek, to je, teď mám ve schránce, a to vám hnedka ukážu, když dám Ctrl V, tak ho tady zase mám. A tohle se vám bude hodně hodit při tvoření v OrgPadu. No. Tady to jsem dělala pro prvňáky úkol, protože jsem hrozně hledala něco, kde bych mohla spojit video s mluveným slovem a obrázek. A prostě jsem nic nenašla, takže jsem to udělala v tomhle. Oni si to tady mohli pustit. Milk. A teďka vlastně si to mohli takhle spojit s tím mlíkem. Dostali to přes ten template, co jsem vlastně o něm mluvila na začátku, tak to dostali všechny ty děti a mohli si to potom udělat u sebe. Tady vlastně je to samý, ale na Vánoce. Tady jsem vlastně i do toho potom sdílela nějaký materiály, který, myslím, že to mám veřejně, tohle z toho orgpage, takže si to můžete zase najít. Tady si můžete stáhnout obrázky, co jsem vytvářela v Canvě, která je taky super. Tady je kýmovka na téma telefon. A to jsou obrázky, které jsem přes ten výstřižek vzala z Canvy. Hrozně rychle jsem to měla hotový, protože výstřižek Ctrl V, výstřižek Ctrl V a hodila jsem to sem, napsala jsem to tady. Je to rozdělený barevně podle Montessori značení slovních druhů, takže slovesa jsou červený a černá vlastně jako na podstatní jména. A vlastně se to hraje tak. Já vlastně s tím můžu pracovat, že jo, říkat, co znamená tohleto slovo, oni můžou prostě to přeložit a hádat a potom si to můžeme ověřit tím, že otevřeme ten obrázek a postupně takhle všechno potvírat. No a potom tu kymovku můžeme hrát. Kymovka je vlastně to, že oni si zapamatujou ty slova, co tam jsou, ty obrázky. A potom se chvilku nedívají, takže já bych jim přerušila na chvilku sdílení obrazovky. Mezi tím schovala prostě několik obrázků takhle stranou, třeba takhle, a zase jim zapla sdílení obrazovky a říká, co chybí, what is missing? A oni budou hádat. A vlastně ještě pro to, aby pro ty účely, by se třeba chtěli, aby oni neuměli, nebo ne, aby neměli tady nápovědu v té angličtině, tak jsem udělala ještě tady verzi bez, ne, to je něco jiného, udělala jsem tady verzi bez titulku. Tady jsem dala, což mimochodem taky přes embed, tady je vlastně přes embed vložená aktivita ve WordVolu. Takže tady by toto pádečka pojede. A jsem udělala ještě vlastně s těma stejnýma obrázkama, tak tady si vlastně můžete rovnou listen, je tady. Můžete si to rovnou vyplnit. Tak. Tohle je příklad mojí přípravy na hodinu podle EUR.
když jsem se připravovala na národní obrození, a protože já nejsem jako češtinář, a teď už češtinu neučím, tak jsem si potřebovala ještě to téma nastudovat, takže jsem si tady udělala pro sebe takovýhle jako výpisky a na základě toho jsem potom vlastně přemýšlela, co s dětma budu dělat, tak jak je budu učit. Tady jsem si potom vlastně stanovila cíle, napsala jsem si jednotlivé fáze té výuky a to jsem vlastně i mohla mít otevřený před sebou, když jsem je učila, abych třeba na nic nezapomněla a tak. A potom tady mám i napsané potom poznámky z hospitace, co mě třeba říkala paní ředitelka, čeho si všimla, nebo co jsem si uvědomila a tak. Docela je to jako dobrý. Vždycky, že já to říkám pořád. No, tady není nic, ale je to proto, že já tady mám nahraný dokumenty. To je takový, že já to trošku používám jako takový úložiště. Já třeba, když chci sdílet nějaký dokument, tady mám PDFka a nechci to mít na disku, protože mi to tam třeba nefungovalo. Mě to totiž na disku nefungovalo, jak jsem potřebovala na Google disku. A vlastně chci, abych si to lidem prostě jenom zobrazilo, tak jsem si to dala sem. A já když dám tady copy link, tak vlastně potom, když to někam sdílím, tak se mi takhle rovnou zobrazí ten dokument. A nezobrazí se mi ani ta původní orpage, takže to je docela fajn, když si prostě sdílet jenom něco takhle. To jsem taky chtěla ukázat, že se teda použít i tak. To jsem jenom udělala takový příklad, už jsem zapomněla asi, proč jsem to sem dávala, ale prostě to jsem vlastně dělala já si sama pro sebe, jako takový seznámení se mnou, mám to na Facebooku v tom, jako u profilovky, když vlastně chce se mnou někdo seznámit, tak jsem tady napsala všechno tak nějak jako různý o mně, ale vlastně to je i, jsem to udělala i jako takový příklad pro děti, jak oni můžou pracovat, je to, co si na sebe taky můžou vytvořit. Mám tady různý prostě, to vidíte, co tam mám, no. A tohle to jsem taky chtěla sdílet, protože to je asi nejzamotanější orpage, co jsem vytvořila. A vlastně vidíte, co se tady dá všechno dělat, jaký to má možnosti. A tady jsem vlastně zpracovávala svoje téma jakoby já jako průvodce, prostě moje role učitele ve škole a musím říct, že tohle, to, co jsem si tady udělala, mě hrozně pomohlo a dovedlo mě to k mnoha jako zásadním uvědoměním a cítím se teďka v té práci mnohem líp a sama se sebou. Takže to je taky příklad toho, jak se to dá použít k nějakému přemýšlení a zpracovávání nějakých svých myšlenek. A vidíte na tom, jak je složitá práce učitele. Jo, a tady jsem ještě chtěla udělat takovýhle příklady, protože učím ještě v nedělce u nás v církvi. A tady zase jsem použila nějaké věci, které jsem nepoužila zatím ještě ve výuce, takže jsem to chtěla ukázat. Tady třeba jsme dělali to, že děti nakreslili obrázky na papír a ukázali mi to na kameru. A já jsem to zase přes ten výstřižek dala do schránky a potom jsem to sem rovnou takhle vložila. Mohli jsme s tím nějak pracovat. Samozřejmě tady to jsou obrázky, který jsem kreslila pomocí tabletu, který se dá strašně doporučuju. Grafický tablet, pokud ho nemáte, tak až ho budete mít, tak si budete říkat, jak jste mohli učit bez toho. Je to fakt super. Takže jsme tady potom, to jsem kreslila na základě toho, jak oni mi řekli, že mám kreslit a tak. A mám tady ještě jeden příklad. A tady jsem vytvářela pomocí zase screenshotu, pomocí toho výstřižku z jednoho videa jsem vytvořila prezentaci. Postupně jsem ji vytvářela, vlastně to vzniklo během 4 nedělí tady to. A potom jsem o tom povídala. A tady zase jsme vyráběli nějaké hvězdičky, takže když jsem to natočila, mohla jsem si zase udělat výřez a udělat z toho GIF a máme v té prezentaci prostě takovýhle, vypadá to pěkně. A to samé jsem udělala tady, když jsme si dělali prostě hvězdnou oblohu, protože byla ta konjunkce Saturna a Jupitera, kterou mimochodem tady jsem dala, hledala jsem nějaký embed, ale nemohla jsem nic najít. Takže tady vlastně máme odkaz na interaktivní mapu. Jo, tady jsme si mohli prohlížet tu noční oblohu. Tady mají odkaz na mobilní aplikaci a tak dále. A tady ještě jsem chtěla ukázat, jo, že tady mám vlastně ještě vloženou mapu interaktivní, kterou využívám na projektovém vyučování a je to fakt dobrý, protože si tady můžete vkládat všechny možné věci, jmenuje se to, je to tady to, já vám to takhle rozkliknu.
Je to takhle se to jmenuje a tam je vlastně ta mapa, kterou my máme v projektovém vyučování. Každou tu věc, o které jsme mluvili, tak vlastně já můžu do toho zaníst. Tady máme ty čokoládovny, tady máme babičku, o které jsme mluvili. Můžu si tam takhle dát obrázek k tomu. Tady jsme mluvili o tom, jak se spojili poprvé telefonem přes oceán a tak dále. A tady vlastně jsem vložila, kde je Betlém, a dala jsem tam i ten obrázek, který jsem nakreslila vlastně tady. No. Takže to se všechno dá využít samozřejmě i v té distančce. Tady jsme třeba si zase zpracovávali, co všechno víme o králi Davidovi a tak. A těch způsobů využití je hodně. Ještě jsem zapomněla ukázat jeden, který byl pro mě hodně důležitý. A rovnou vám i tím pádem ukážu, jak funguje vyhledávání ve vašich orgpage. Já když tady napíšu, když vím, jak se to jmenuje, tak mi teďka vyjela moje asi nejoblíbenější orgpage, což je hledání formy projektového vyučování. A tohle to je vlastně něco, co mě nesmírně pomohlo při tom, když jsem se snažila vymyslet, jak to budu v projektovém vyučování dělat, protože to byl takový jako strašně náročný úkol, nerozlousknutelný oříšek, kde jsem musela skloubit spoustu věcí dohromady. A tohle to je taková jako masakrozní org page, která se dlouho načítá, protože mi hrozných věcí. A začal, vlastně jsem si potom jako zpětně a potom ještě vlastně do budoucna, nebo zpětně jsem si nějaký věci vyhodnotila a potom do budoucna jsem si to jako psala třeba nějaký otázky a tak. A vždycky vlastně tady mám, co je zelený, tak fungovalo, co je červený, tak nefungovalo a další věci. Tady jsem si začala dávat fotky prostě ze své výuky, nějaký odkazy, tady mám vlastně ty mezifáze, co třeba už teďka vůbec nepoužívám, co jsem vlastně tvořila a vždycky vlastně vyhodnocený, jak to fungovalo a nefungovalo. A vidíte, že vlastně moje poslední fáze už je taková jako docela funkční. Ještě jsem si říkala, že musím být k sobě jako upřímnější, jestli opravdu tam nebude něco červeného, ale ještě jsem to nestihla natolik ověřit a teďka tady chci ještě udělat další věc, jak zařadit programování do projektových vyučování, protože si myslím, že to je důležitý. Takže pro nějakou sebeevaluaci a učitelskou práci je to fakt jako hodně užitečný a mě to teda jako fakt strašně pomohlo. No, no a mám tady ještě nějaký příklady. Práce dětí na univerzálním účtu učitelským kvůli anonymizaci. Tohle to je vlastně jedna z orgpage, která vznikla při seznamování se s orgpedem. Při seznamování dětí s orgpedem. Takže vidíte, jak vlastně rychle jsou v tom děti schopný tvořit. Já jsem jim řekla, já vlastně ani přemýšlím, že jsem vůbec něco jako nějak říkala, já jsem akorát prostě to otevřela a potom jsem je postupně jako obcházela a říkala jsem jim jako co třeba, já už to fakt nepamatuju, ale vím, že prostě těch instrukcí na začátku nebylo za stolik a že vlastně oni byli schopni strašně rychle v tom začít pracovat a tvořit. A tady vlastně kluci se snažili dostat se z tématu zvěře dál a potom byli na sebe hrozně hrdí, že se jim jako podařilo dostat se do mořské soli a tak. Byli to dva kluci, co to dělali. A tady potom jsou ještě nějaký další. Tady třeba u tohohle kluka bylo hrozně zajímavý, že když pracoval na téhle síti, nebo na tohle orgpage, tak já, když jsem se na to koukala, tak jsem si říkala, no on ty věci řadí úplně jako bez ladu a skladu, bez jakýkoliv logiky prostě, tak jsem se s ním domluvila individuální konzultaci. A chtěla jsem vlastně od něj vědět, ať mi to jako vysvětlí. A on mi vlastně každý ten spoj tady strašně jako zajímavě vysvětlil. Každý tam měl naprosto jasnou logiku a důvod. A já úplně, tyjo, jako já jsem chtěla, aby to prostě přeorganizoval, aby prostě tady bylo auta uprostřed a z toho prostě takové byly ty jednotlivý druhy aut, že jo. A pak jsem si říkala, tyjo, ne, hlavně, on říkal, no já to klidně předělám, říkám, ne, hlavně to nech takhle, takhle to je dobrý, takhle to seš ty prostě. A je v tom logika, je tam důvod a o to tady jde. A já jsem vlastně díky tomu toho kluka hrozně poznala. A on sám řekl, že on sebe sám dobře poznal a říkal,
No, já vlastně jsem zjistil, že mám ty letadla tolikrát, že ať už prostě se vydám jakýmkoliv směrem, tak se k ním vždycky zase vrátím. A vlastně i jeho kamarád, se kterým on tady tu orkveď sdílel, tak mu řekl, že ho najednou hrozně poznal. A to se dělo vlastně u všech dětí. Já jsem každý to dítě hrozně dobře poznala a vlastně to výrazně ovlivnilo, vlastně úplně to překopalo, nebo prostě strašně to ovlivnilo moji práci v projektovém vyučování a vůbec. Vlastně tady to poznání dětí přes ten orgpet. A dobrým příkladem je to, i tohle, což je práce holky z druhé třídy, která viděla svoje starší bráchy u mě ve třídě, jeden je ve čtvrtý a jeden je v pátém ročníku, jak pracují s orgpedem. Takže ona si sama od sebe dobrovolně vytvořila tohleto a mně to přijde jako úplně mazec. A vidíte, že vlastně děti, které začínají teprve psát a číst, tak můžou tvořit velmi zajímavé věci díky tomu, že můžou jednoduše vkládat obrázky. Ona tady taky psala teda, ale díky tomu, že vlastně není nutný to psaní a může tam ten obsah vkládat i pomocí teda jinýho druhu informace, tak my můžeme nahlídnout do toho, jak ona přemýšlí a čeho je schopná, což jsem vůbec netušila. Tady má vlastně ode mě vzkaz. Koukám, že tam mám chybu. Já jsem měla do OrgPage dětí přístup a mohla jsem tam vlastně takhle dávat vzkazy. No, tady jste zase taková docela hezký příklad toho, jak tady holčina udělala v každé té buňce několik stránek. Ona se snažila spojit několik témat dohromady, to jsme se potom na tom domluvali, že to bude různě jinak. Tady vlastně taky je chlapec zpracovával to moje téma té čokolády a tady potom propojil, protože my jsme vlastně pracovali hodně na tom, aby propojovali témata mezi sebou a on vlastně propojil téma lodi a čokolády vlastně skrz přepravu kakaových povůz jiných zemí. Což bylo fajn, protože třeba zase jiný chlapec, nevím, jestli to tady někde má, asi už ne, tak zase propojoval téma čokolády se stíhačkama a propojil to tak, že vlastně stíhačky mají v sobě motor a stroj neměl mění čokolády, má v sobě motor, takže skrz tohle to jako propojil. A to byl vlastně jeden z cílů toho vyučování, že jsem chtěla, aby nacházeli také souvislosti. Tohle je zajímavý příklad jedné holky, která Orkved pojala jako nástroj ke své osobní potřebě. Ona udělala obrovské množství Orkpages, kde zpracovávala svoji vlastní identitu a takové jako otázky, no prostě otázky své vlastní identity a tak. A tady třeba udělala, já vlastně nechci sdílet ještě ty další věci, které byly docela osobní některé. A tady vlastně ona zpracovávala, jak se jí měnily sny v průběhu let, což mě velmi zaujalo. Co vlastně čím chtěla být, v jakém věku, pamatovala si to. Tady to je příklad toho, jak vlastně holčina zpracovala ten úkol, který jsem zadala, zpracovala nějaký témata z té čokoládové sítě. Tady ona pálila čokoládu, dala jsem vlastně i video, takovýhle. Pálili čokoládu. Tady zase dělala nějaký nový recept z čokoládu, takže ho nafotila, je tady prostě vidět celý ten postup. A potom vlastně rozvíjela to téma dál do tématu jídlo. A bylo zajímavé, že já jsem se vlastně v čokoládě dostala zase z jídla. Já jsem začala zpracovat nejdřív téma jídlo, přišlo mi to moc široký. A potom jsem se to zúžila na čokoládu a ona to zase udělala obráceně, tak to je docela zajímavý. To je zase práce, na který začaly pracovat děti ve škole. Oni to vlastně dělali tak, že si otevřeli tuhle tu orgpage každý na jednom počítači a vlastně pracovali v tom spolu. A oni to vlastně dělají tak, že si sem dají vždycky nějaký video a k tomu videu oni si potom dělají poznámky vlastně tímhle způsobem. A tím vznikají další otázky, hledají další videa a je tohle je opravdu strašně zajímavý. A stálo by to na samostatnou přednášku, ale ještě oni na tom ještě pracují, takže to bude ještě se teda rozvíjet. Tohle je zase ukázka portfolia, který si udělal chlapec u mě ve třídě, který vytvářel, tady vyráběl své výrobky na natáčení.
prostě jsou to zajímavé věci. Jsou tady prostě různé výrobky, které si vyrobili, a nechci, aby to bylo moc dlouhý, ale že vlastně to slouží jako portfolio. Dal si sem ty fotky a potom o tom moc hezky mluvil na závěreční prezentaci. No a tohle je příklad toho, ona tam není nadefinovaná asi ta prezentace. Tady vlastně udělal chlapec, dostali domácí úkol od kolegyně zpracovat vyjmenovaný slova tímhle způsobem. A vlastně tady je hrozně moc obrázků, akorát, že jsem si nevšimla, že tam není ta prezentace udělaná, takže se to neotevřelo teďka. No, takže to jsou všechny možné příklady použití a není to zdaleka všechno. Já jsem teďka byla požádána, abych o Orgpedu napsala nějaký články na metodický portál. Takže kdyby vás to zajímalo víc, tak tam to bude mnohem podrobnějc a můžete se na to kouknout, až to tam bude zveřejněný. Musím to dopsat nejdřív taky. Takže vám přeju, aby vás to bavilo a aby vám to pomohlo. A určitě už jsem si během toho natáčení videa vzpomněla na spoustu věcí, co jsem zapomněla, takže to tam potom dodám do různých poznámek. Tak jo, takže doufám, že jsem nic nezapomněla. A můžete všechno a mějte se hezky.